Dobrý den, vítám vás u další pravidelné videoanalýzy, kde si uděláme stručné zhrnutí vývoje z aktuálního týdne. A to jak na Bitcoinu, tak i na dolarovém indexu, ukážeme si i akciový index S&P 500 a podíváme se i na zlato. Ten týden byl každopádně dost svížnější i díky tomu, že výsledkové období na akciovém trhu je vlastně v plném proudu. Hlavně na to mělo vliv i za poslední zasedání FED, které se odehrálo ve středu, po kterém vlastně došlo k očekávanému hajku o 0,75% bodu. Čili došlo skutečně k růst té základní úrokové sazby tak, jak víceméně trhy očekávali. Proto taky hnedka ty trhy začaly růst, protože i když je to špatný fundament, tak vlastně to není horší, než se počítalo a na to ty trhy reagovaly zvýšenými nákupy. Ono to může znít divně a nějakou, nějakým prismatem, prizmatem reálného světa to nemusí dávat logiku, ale burzovní logika je tak trošku, funguje trošku jinak než logika řekněme, z reálného světa. Na což si člověk musí zkrátka zvyknout, často o tom mluvím, často se to snažím nějak rozumně vysvětlovat. Pak se každopádně ještě zveřejňovalo HDP, které je již druhý kvartál záporné, tím pádem se Spojené státy dostaly do technické recese, což byl zase nemalý pohon pro drahé kovy, jako je zlato a stříbro, které díky tomu docela solidně povyskočily. Ještě než vlastně vůbec začneme, musím vás požádat, abyste dali dnešnímu videu like, nebo dejte rovnou odběr kanálu. A vlastně, že informace obsažené v tomto videu nejsou žádná investiční rada. Mimochodem, v týdnu jsem vydal i první své, video, první své edukativní video. Začal jsem vloženě jako price action, čili analýzou vlastně čistého grafu. Pokud se tady chcete vzdělávat v technické analýze, určitě se na video koukněte. Snažil jsem se to zpracovat takovým způsobem, aby to bylo skutečně něco nejvíce srozumitelné, aby to bylo jednoduché, aby to nebylo příliš dlouhé. Můžete se každopádně těšit i na další taková videa, minimálně jich bude ještě pět. Rozhodl jsem se, že udělám půl tuctu tady dělat těch videí a když se to chytne, když to bude mít relativně dobrou sledovanost v kontextu té okurkové sezóny, tak v tom budu určitě pokračovat i na podzim. Kdybyste měli nějakou otázku, samozřejmě, tak se nebojte zeptat v rámci komentářů. Snažte, snažte se být ale konstruktivní, struční, aby bylo jasné, na co se vlastně ptáte. Pokud to není jasné, tak já no, s dovolením no, ne, neodpovídám, protože to luštit nehodlám. Dáme tedy už na Bitcoin. Konkrétně začneme měsíčním grafem, protože za chvilku máme měsíční kolo, za chvilku nám končí definitivně červenec. Jak vidíte, tak z pohledu toho měsíčního grafu máme odraz. Odraz od supportu, který se nachází kolem 19 000 dolarů. Ta svíce jako taková, ta červencová svíce není nějak bullish, někdo by v tom možná mohl vidět takzvaný bullish heremi, harami teda, to to asi čte předpokládám. Ale já si myslím, že to nesplňuje ty kritéria, že je to prostě obyčejná obyčejná zelená rostoucí svíce po větším uh, propadu, čili to zatím působí opravdu z toho nějakého makropohledu uh, korektivně do protitrendu. Uh, jistým úspěchem je, že se povedlo dostat uh, nad 50 měsíční kluzový průměr a pokud zavře to svíce v nějaký takovýhle podobně, tak by klidně, uh, klidně ten kurz mohl pokračovat v růstu. Jak už jsem dlouho avizoval, nebo neavizoval, jak už jsem dlouho Tvrdil ve svých vlastně analýzách, tak já jsem skutečně už jistou dobu byl pro to, aby přišlo nějaké to bear market rally. Ale ono je hrozně komplikované odhadnout, jak dlouho to bear market rally bude trvat. Jestli to bude jenom několik týdnů nebo to bude několik měsíců, to se fakt nedá vůbec odhadnout. Čili ten růst na Bitcoinu, ten růst na akciových trzích může skutečně trvat plácnu, klidně do, do září dokonce září, pak se to zase může urvat dolů. Je třeba si uvědomit, že je teďka už víceméně téměř jisté, že Spojené státy půjdou do recese, ta technická recese tam už, ta technická recese, pardon, už tam je. Samozřejmě k tomu, aby se opravdu oficiálně vyhlásila recese, tak jsou je třeba splnit další kritéria, hlavně, hlavně co se týče zaměstnanosti, co zatím ještě nepřišlo, protože trh zaměstnanosti je dle toho, co, nám, dle toho, co říká v tom FED, tak je pořád silný, a i ty data. Obecně nepřijde mi, že by tam docházelo k nějakému rapidnímu ubytku pracovních míst, co jsem se tak díval. Čili zatím je to jenom o té inflaci, je to zatím skutečně o tom HDP, které už druhým kvartálem šlo dolů. Čili je třeba se připravit na jiné období, období, které může trvat skutečně rok, dva. Záleží, že se to může samozřejmě prohloubit případně, jo. těžko říct, těžko říct, to hrozně moc proměný, do toho zasahuje, to se špatně odhaduje. Ale technicky za to dávalo smysl po těch velkých propadech, aby došlo k nějakému tomu rally, které může vydržet i prostě alespoň několik těch týdnů až pár měsíců, ale je dobré si dali čistého vína a chápat, že v tomhle makroekonomickém prostředí ty trhy asi víc nezvládnou než pár měsíční cenový růst. Respektive můj názor je takový, že opravdu, když je recese a ono to bude i v globálu, to nebude jenom Amerika, všude se zvyšují úrokové sazby, všude se to prostředí bude utahovat, i ty vlády budou mít tendenci začít šetřit nebo budou více zdaňovat, což právě pro ty trhy není dobré, protože potom méně penízků do nich jde. Zkrátka to prostředí pro ty, pro ty, finanční trhy není zrovna příznivé a bude nějakou dobu to potrvá. Do té doby je větší pravděpodobnost, zdůraznuju větší pravděpodobnost, že ten cenový růst, růst pardon, cenový pokles bude pokračovat, že ten trend medvědí bude pokračovat. Jak jsem ale říkal, může to trvat rok, může to trvat dva roky. Může to trvat několik let. Záleží strašně na tom vývoji. Musíme sledovat to makroekonomickou stránku, musíme sledovat tu měnovou politiku, tu retoriku těch centrálních bank, hlavně FED musíme sledovat. A taky ta technika trhu může být dost velkou nápovědou. Takže, tím jsem chtěl říct, že se nenechte chytit do pasti, protože spousta spousta vlastně těch <kly> Spousta těch analytiků, nebo já bych je úplně nazval analytiky, ale různí, různí prostě content, tvo, prostě ti, co tvoří různý content na, na YouTube, na sociálních sítích a tak dále, tak začínají zase tlačit trošku, jak se změnilo trošku to, uh, ten sentiment na trhu, už to není tak zbídačený, jak to bylo třeba před měsícem, tak už zase začínají do lidí trošku tak postupně tlačit že půjdeme zase na těch 100 000. Něco, neúplně to, ne úplně tohleto, ale že už by mohlo být to finální dno a že už by ty poklesy mohly být teda u konce. Uh, jestli se řídí svět do recese, tak půlroční pokles je nic. No, vlastně jsme klesali, no, vlastně více jak půl roku jsme klesali od uh, začátku listopadu. Tento dno je hrozně daleko, pokud, uh, pokud uh, ta makroekonomická stránka se bude zhoršovat a zhoršovat a zhoršovat. A on ten, ten trh samozřejmě už letos do sebe započítal, protože ty trhy to skutečně předpokládali už několik měsíců, že to je jako nevyhnutelný, ta, ta inflace a uh, už za první kvartál, za první kvartál to HDP je negativní, takže ty, mnoho, mnoho, tady těch špatných makroekonomických fundamentů je priced in, ale teprve ještě nové věci se budou objevovat a ty teprve se do těch uh, kurzů budou započítávat, takže s ním počítejte. To bylo k měsíčnímu grafu asi vše, tady nic zajímavého dalšího nezhledávám. Co se týká týdenního grafu, tak ta svíce z aktuálního týdne je relativně OK, hlavně máme, můžeme z toho vlastně sledovat odraz od toho Point of Control, které máme kolem 21 000 dolarů. No, zároveň tady z, tý, tady z tohohle knotu můžeme usuzovat, že tam ti poptávající byli, že vlastně bránili de facto tady tohleto strukturu, tady tyhle ty knoty, jak můžete vidět, z těch jednotlivých svící. no to je mnohem lépe vidět třeba na denním grafu nebo na čtyřhodinovce, ale můžeme si to ukázat i tady. Tím se akorát potvrdilo to, že opravdu ta struktura na dně trhu, tady tahle ta struktura opravdu fungovala jako takový ten nosný pilíř nebo nějak, jakýsi opěrn, opěrný bod, o který se ten trh vlastně může opřít, což nás zase vytáhlo zpátky nahoru. A dokonce teda na třetí pokus se zdá, že bude mít týdenní klous nad 200 týdenní klouzavým průměrem, což je Zase bullish signál, což by kurz mohlo zase trošku jako popostrčit spíš nahoru. Čili z krátkodobého hlediska to zatím vypadá OK, pořád držíme, pořád držíme solidní trend. Není to nic samozřejmě extra, jo, ale dokud držíme trend, tak ta šance, že opravdu narazíme na těch 30 000 dolarů v průběhu těch pár týdnů, jaká se šance tady určitě je. Nicméně, když se podíváme na denní graf, se podíváme na denní graf, tak o, vlastně si můžete všimnout, že ten, o, aktuální vlastně struktura toho trhu je velmi podobná tomu, co jsme měli o, z poloviny zhruba července, předtím, než jsme šli do té korekce a k tomu vlastně propadu, což vyustilo v ten propad zpátky do té naší struktury, o, kterou vlastně nyní sledujeme, teda ve který jsme vlastně se nacházeli chluku a pak došlo rychle k tomu dalšímu odrazu. Právě po tom zasedání FED, což ten trh jako rychle vybudilo z pěknému růstu, měli jsme vlastně během tady těch dvou dnů během té středy a čtvrtka jsme měli velmi solidní růst, no to docela dobré objemy, vypadalo to dobře. Ale zastavilo se to zase úplně na tom stejném místě, jako se to zastavilo toho 18. července. E, dokonce to vypadá velmi podobně teďka. No, zkrátka, tady naráží trh na nějaký odpor a není schopen přesto jít. Čili je to zase potenciální obratové místo. když se může stát, že se to zase ten kurz obrátí. Ale přesto držíme trend. Nevypadá to teda dobře, Protože my jsme vlastně tady tohleto, ten vrchol sice jako překročili, ale nemáme nad tím vrcholen close. Ale za druhou stranu pozitivům je, že máme vyšší close, než jsme měli close z toho 17. července. Takže pořád jsme na tom jakože technicky líp, ale chce to pokračování. A tady se těch posledních dvou svící, které máme zpátku a soboty to nevypadá, řekněme, úplně nejpozitivněji pro, pro, to, aby ten trh okamžitě hnedka rostl nahoru. Čili můj osobní typ je takový, že ten trh bude si spíše pomaličku vyklesávat a buď se tedy rozhodne o tom, že budeme pokračovat zase v tom růstu, že bude ten trh respektovat tenhle ten zasazený trend rostoucí, který trvá už několik týdnů, a nebo se teda dojde ke zlomu, a budeme testovat zase tady ty low, který máme kolem těch 19 000 dolarů. No, zatím to zkrátka na růst z těch, těch, aktuálních úrovní úplně nevypadá, ale vycházím právě z těch hlavně z těch posledních dvou svící, že tady můžete sledovat, že nějaký pokusy byly, bylo to vždycky absorbovaný a pokud to je absorbovaný, tak to zase spíš vyšuje tu pravděpodobnost, že se ten kurz otočí. Ale nemusí to být úplná otočka, opravdu může dojít zase k nějakým korektivnímu vývoji, který bude trvat pár dní je třeba si uvědomit, že opravdu ten trh respektuje celou tady tu strukturu, respektuje tady ten, rostoucí trend, máme support kolem 23 000 dolarů. Ten kurz se má zkrátka o co opřít a pokud se má o co opřít, tak dokud tady tyhle ty supporty jsou ve prospěch dalšího růstu, tak je spíš lepší počítat s tím, že krátkodobě ten kurz si ten růst spíše udrží. Takže tak. Co se týče denního RSI, tak pořád je tady hromada prostoru pro nějaký potenciální růst. Jsme na teprve nějakých 61 bodech. Jestli to tady jenom zaznačím, bych trendík. Jinak tady je na. No, pokud se nepletu, je tady medvědí divergence, ale já bych ji nebral vůbec vážně, protože uh, se nenacházíme vůbec v těch extrémních hodnotách, které jsou buď po 30 body nebo na to 70 body. V našem případě bychom potřebovali, aby jsme byli na 70 body. Já totiž moc neberu vážně divergence, které nejsou právě v těch extrémních hodnotách, nebo alespoň v těsné blízkosti těch těch extrémních hodnot. Takže si nemyslím, že to na tu divergenci nějak, že to bude mít nějaký velký vliv. No sice je pravda, že se nedaří další postup nahoru, ale nemyslím si, že z toho bude nějaký extra velký paráček. Jo? Divergence totiž dost často spouští právě hrozný paráčky, úplně tady zlom, jsem to viděl mnohokrát. Ale nemyslím si, že to bude tady ten na ten případ. Už jenom, z těch, no už jenom kvůli těm věcem, které jsem jmenoval před chvilkou. No, a když se odrazíme, když budeme pokračovat v tom trendu, tak první překážka je zhruba těch 26,5 a tisíce dolarů na Binance, na byc je to trošku posunutý. A pak 30 tisíc zhruba. A tam bych viděl fakt jako asi vrchol, no, tohle celého růstu. A on, mimochodem na těch 30 tisíc můžeme fakt jako jít, skutečně klidně další 6-7 týdnů, no to může trvat. Ty podívejte, kam jsme se dostali od, od 18. června. <laughs> a když to vezmeme vlastně ten trh roste 6 týdnů. A jak dlouho to trvalo, že jo? Jak dlouho to trvalo a kolik jsme nabrali? Jo? 40% není samozřejmě málo, ale není to žádná velká volatilita, není to nic příliš extrémně dynamického, když to srovnáme, že jo, tady s tím letím. Tohle nám trvalo 2 týdny a přišli jsme o nějakých 44%, což je hrozná darda při poklesu. Takže Krátka, připravte se na to, že opravdu, i když půjdeme na těch 30 tisíc, tak to může trvat velice dlouhou dobu, relativně dlouhou dobu. 6 no, týdnů samozřejmě není nějaká extrémní časový, časový rozmezí, ale na Bitcoin je to dost. Bitcoin totiž dokáže podobný pohyb udělat za dva dny, že ano, to už jako víme. se koukneme ještě na 4 tak tady jde mnohem lépe vidět, že se tomu fakt jako nedaří. Ve čtvrtečním streamu jsme si ukazovali tady tohleto, že to opravdu nemá, nemá moc sílu pokračovat dál, což je blbý zrovna, než se to objeví u předešlého vrcholu. Ale zatím konsolidujeme, zase na druhou stranu z tohohle můžeme sledovat z těch jednotlivých knotů spodních, že tady je naopak snaha vykupovat ty propady, opravdu to brzdit, ten pokles. Takže ti nakupující, ti býtci jsou jednoduše řečeno aktivní a brání to před dalším poklesem, ale nedivil bych se zase nějakému dropu. Ono je třeba si hlavně uvědomit jednu věc, že tady tyhle ty pumpy, což mimochodem během asi hodiny Bitcoin udělal 5%, to je zrovna tady tohleto, 5% neudělal Bitcoin fakt několik měsíců za jedinou, za jedinou hodinu, což bylo právě okamžitě po tom, co FED vydal ten svůj statement. A ono třeba si uvědomit, že tady tyhle ty statementy, mnoho spekulantů se na tom chtělo svést, ale nebude to mít nějaký reálný efekt, nemusí to mít žádný reálný efekt na naší vývoj. Jenom to dalo ten impuls a teď se teprve rozhoduje o tom, jestli ten trh opravdu chce pokračovat nahoru, jestli to bylo jenom opravdu ultra krátkodobý, anebo, anebo ten trh opravdu chce Uh, alespoň těch dalších několik týdnů růst. Ale je pravda, že teď by nemělo, až na tu inflaci tedy, bude hrozně záležet, tak za 10 dní bude zveřejněná inflace, jak ty, jak ty číslo bude vypadat, uh, tak na, na základě toho se potom teprve uvidí. Ale jinak nemá být nic, podle mě, co by s tím trhem mělo nějak extra negativně zamávat. Uh, co se týče S&P 500, pokračuje v solidním růstu, čili se skutečně dostáváme jako jen s těm úrovním, které mně přišly osobně jako nejvíc pravděpodobné, že se můžeme během toho bear market rally vyšplhat, což je cca těch 4230 bodů. Jsme tam docela rychle, zatímco Bitcoin se k těm svým 30 tisícům ani zdaleka ještě úplně nepřiblížil. Akciový trhy jsou momentálně já bych řekl, že je trošku jako silnější než jo, než Bitcoin, což je právě hnáno těma výsledkama teďka, no, jak, jak, jsou teď, jak je teďka to období earnings, tak no, skutečně ty, ty těm trhům to dává ty impulzy. Protože jsou docela solidní ty výsledky ve směs, někde je to tragédie, ale vlastně jsou solidní. Není to hlavně horší, jo. v kontextu té aktuální situace je to OK. Takže ty trhy reagují dalšími nákupy a mnozí si samozřejmě, mnozí samozřejmě věří, že už to nejhorší máme za sebou, ale to je jenom můj názor, ale já si myslím, že to bude ještě mnohem horší, jo? že ty propady hlavně na tom mixovým trhu budou ještě mnohem hlubší. Třeba si uvědomit, že některé ty tituly fakt udělali 1000%, procent, se padly, solidní dardy, ale ne všechny, spousta z nich, spousta těch titulů si většinu No, ty své hodnoty víceméně většinou ty své hodnoty udržela a teprve, to teprve jako přijde podle mě. No, ty největší řekněme vozovkách, ty horší tituly, a už tu svě, ty své skluzavky skutečně možná už měli A na těch topových titulech se to teprve začne projevovat. No, protože ty earnings podle mě budou horší a horší a horší teďka následující kvartály. A zapíše se to do těch, do těch kurzů, to je jako rozhodně. Dolarový index pokračuje v poklesu, tady máme ústup toho risko v prostředí, naopak platí to riskon. Jak jsem říkal, tak úplně stačí, aby byl nějaký střídný pokles a ty trhy můžou veselé postupovat v růstu, což se víceméně skutečně děje. No a když se podíváme ještě na to zlato rychlosti. Jak jsem říkal, tak byly zveřejněny vlastně data o HDP a okamžitě ten trh v souvislosti s tím začal pumpit, protože, jak jsem říkal, technicky jsou USA v recesi a ta implikace je jednoduchá, zvýšený nákupy na, na drahých kovech, jako je zlato. Ono to mimochodem docela dost pěkně vycházelo zrovna po odrazu od toho, důležitého technického levelu, kterým je 1678 dolarů za unci. Tady těch odrazů bylo nespočet. A velmi solidních odrazů a potvrdilo se to i nyní. Já jsem upřímně byl velmi skeptický, že ten odraz vydrží dlouho. Na což se víceméně i chvilku potvrzovalo. Ten, to momentum to ztratilo rychle. Ale jakmile došlo k zveřejnění těch, těch dat o HDP, tak to vyústilo zkrátka zase v další, v další impuls růstové a nakonec jsme se dostali na dokonce další úroveň, která je na 1765 dolarů za unci. No a uvidí se. Uvidí se, jestli skutečně mnoho právě analytiků, kteří skutečně hodně protěžují uh, drahý kovy, tak právě tady v těchto, uh, tady prostě jednoduše řečeno, blíží se recese a čím více to bude potvrzovat, tím víc tomu ty trhy budou věřit tím větší cenový růst by měli sledovat právě na zlatě. Já se k tomu hrozně skeptický už dlouhodobě. Já si zkrátka nemyslím, že zlato půjde nahoru. Nemyslím si to já. Mnozí zase jiní si myslí, že skutečně to současné makroekonomické prostředí je pro zlato strašlivě, ale strašlivě bullish. Mně to tak nepřijde. Hlavně kvůli těm rokovým sazbám, to kvantitativní utahování. Hodně se zkrátka to měnový prostředí bude utahovat ale nevidím do budoucnosti, já si to myslím. Já bych řekl, že se bude lámat chleba právě až na konci roku, na právě na přelomu s následujícím rokem, protože už budeme tak nějak jako vědět, jestli ty trhy začnou reálně, teda ta ekonomika ve Spojených státech, jestli reálně začne reagovat na to utahování toho měnového prostředí. Jestli ne, jestli to bude neustále akcelerovat, zkrátka poroste pořád nahoru, tak všichni tržní účastníci začnou kalkulovat spíše asi s tím, že Fed to nemá pod kontrolou, že to nejspíš nedají a že to jejich měnová politika je neefektivní, co se týče boje s inflací. Může být ale i druhá varianta, která je naopak není bullish pro zlato. Část, kterou by z toho mohla implikovat, že Fed bude muset ještě více přitvrdit, protože co je střábí? Zvedají sazby, teď už je jistý, že budeme na konci roku na nějakých 3,5%. To není pořád moc, ale už je to docela dost v kontextu mnoha let posledních. A když se bude ukazovat, že ta inflace stále, stále roste, stále akceleruje, tak z toho může část trhu jednoduše odvodit, že budou muset tady zaujmout mnohem tvrdší stanovisko. A to už je hrozně spekulativní, jestli si to dovolí si budou tak agresivní, jak by bylo potřeba. Protože já si osobně myslím, že ne. A v takových chvíli bych spíš souhlasil s tou první stranou, že FETO to zkrátka nemá pod kontrolou a nic s tím asi nezmůžou, protože nemají odvahu na to ty sazby zvyšovat mnohem agresivnějším tempem, než, než to dělali do posud. Ale je to, je to skutečně ale hodně spekulativní. No, jaký, jakým způsobem by se ta centrální banka zareagovala? Třeba by překvapili a udělali by to co, to, co si myslí ta druhá strana, čili že by byli ještě více strábí. Ale to asi nemyslím. Dobrý, no, to bylo asi teda k dnešku vše. Jenom upozorňuji, že čtvrteční stream a příští videoanalýza výjimečně nebude čili stream bude po příští týden a pro videoanalýzu platí úplně to samé. Budou pouze tech, textové analýzy, klasicky od pondělí do pátku, to normálně bude, takže budete mít alespoň tady tyhle ty informace, ale o ty videjka budete na chvilinku, na ten jeden týden chuzení stejně jako kůrková sezóna, takže já si myslím, že to přežijete a doufám, že pak alespoň přijdete v větším počtu. Tak jo, dejte určitě dnešnímu videu like, určitě dejte odběr a já se s vámi loučím, uvidíme se zhruba do těch dva týdny. Tak se mějte a užijte si zbytek víkendu. Tak nazdar.